Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2019-2020. Vždycky se v Láskovinách potkáváme v červenci, takže to je takhle půlený. No a dřív než se pustím do výkladu, tak bych rád připomenul, že co se týká lásky, tak na mých webových stránkách můžete v menu najít Hledám partnera, takovou kolonku a v ní najdete všechno, co se týká hledání partnera. Volání partnera duše jako dálkový proces, portrét životního partnera jako výklad nebo jemný transformační proces volání životního partnera. Takže pokud byste chtěli pracovat sami na sobě, vyčistit si něco, tak je to skvělá příležitost. Tak to je, co se týká nabídky ohledně hledání toho partnera. A mně chodilo A dřív, než se pustím do jednotlivých výkladů, vytáhnout pro všechna znamení teď jednu kartu ze symbolonu, abychom viděli, co tak trošičku destruktivního v sobě máme, co nám moc neprospívá v tom partnerství. Tak já si tady jednu kartu vytáhnu a přečteme si to. Tak. No, videa zůstala mi. No, a v ruce pěkná kartička. Tak já si to tady nalistuju. A mrkneme se na to. Hádka. No, vydá ho, asi je to běžné téma. Nejsi ochoten připustit konflikt ve vztahu. Může to být vztah s partnerem, sousedem, rodinným příslušníkem, kolegou, nadřízeným či podřízeným, anebo přítelem. Snažíš se skrýt ho za klamným zdáním harmonie. Přitom máš jen hrůzu z hádky a z výměny názorů. Tvůj partner, který byl vmanévrován do pozice zrcadlení a tvé vlastní neuvědomělé agresivity, se stal tvým nepřítelem. A tento tlak, který chceš udržet pod kontrolou, protitlakem, se může velmi lehce somatizovat, projevit na fyzické úrovni pomocí, prostřednictvím, křečí, bolestí, horečky, podráždění. Tak jaká je cesta k vyřešení tohoto problému? Nezbývá ti nic jiného, než jako první hodit jablko sváru. Jen a jen přes otevřenou výměnu názorů ti bude umožněno udělat krok vpřed. Momentálně nevykazuje tvá cesta příliš mnoho harmonie ve vztazích. Takže je potřeba, čemu je se potřeba dobrat tedy, naučit se žít se všeobecnou neslučitelností opačných pohlaví. Jestli budete následovat touhu svého já po prosazení a uplatnění, nevyhnutelně ztratíte to my. A když se podrobíte spolužití, budete muset obětovat alespoň kousek své individuality. Pochopíte, že když si k obědu uvaříte slepici, nebudete již už moc použít kvočnu na snášení vajíček. Takže rozhodnutí je na vás. Plná spíš zásob nebo plný žaludek. Tak to máme takovou kartičku k zamyšlení. No a teď se pojďme podívat, jak to v těch kartách pro vás je přichystáno. Užijte si to. Štíři, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašich láskovin. Já si tady domíchám karty a mrkneme se na to, co vám karty přejou v lásce. Jak to vlastně máte? Zlatý kartopád. Tak.
Vy sami o sobě. No, vy sami o sobě máte poměrně dost hluboké vhledy, takže já bych řekl, že tady vám nic objevného tak úplně neřeknu, protože vy sami máte hluboký vhledy a intuice vám funguje na 100%. A víte toho hodně, tam jsou určitý znalosti ezoterické. A co se týká financí, tak tam máte přehled. A máte chuť se něčemu novému naučit. A ještě mi tady chodí, že dokážete sami sobě dát takový ráz, který je nepřehlednutelný pro své okolí. A druhého voláte otřesy v životě, které děláte, anebo které prožíváte. Jo? Vaše situace nemusí být pevná, nestabilní, naopak, může být velmi roztřesená, ale vy tím druhého vlastně k sobě přivoláváte. Vy jako kdybyste to ještě povzbuzovali, jo? Aby to bylo ještě víc dobrodružnější a víc takový jako napjatý. To, co přinášíte, a to je zajímavý, že tady máme tu velekněžku, vedle toho máme hned toho mága, a přinášíte svoje magické schopnosti, jo? Že dokážete realizovat nebo manifestovat svoje myšlenky, dokážete využít zdrojů, které máte k tomu, abyste se pořídili to, co potřebujete. A v obou případech tady je i hodně jako toho učení, jo? Takže i vy přinášíte nějaké učení na podnose jako pro ten jako vztah. Odháníte toho druhého, ale až jakoby příliš položeným srdcem na té dlani, až tak jako naivně. A pro některé se závazky to může být, že toho druhého skutečně jakoby teď nezajímá, jestli máte nějaké dítě nebo ne. Rozhodně ho to nezajímá na prvním rande, jako něco v tom duchu. Nesejde na tom, jestli máte pravdu, mimochodem. Jo. Pravda pro toho druhého není jako vůbec alfou a omegou. A vlastně mu o ní nejde. Teď si říkám, proč vás zajímá člověk, o kterému nejde opravdu, jo, když vy sami jste jako takovou studící té pravdy. Možná, že vám jde spíš o pravdu takovou jako faktickou a jemu jde spíš o pravdu srdce. Ten druhý sám o sobě teď momentálně ve fázi nějakého přeskoku mezi realitami za sebou zanechává minulost se všemi atributy a vydává se úplně jako do nové země, do tabuly rasy v podstatě, kde ho čeká Bůh ví co, a on musí mít teď důvěru a musí mít hlavně odvahu, jako aby ten doskok jako učinil. Vás vlastně volá tím, že se vám ozývá, protože to pážolí představuje zprávy, SMSky, dopisy, e-maily, ale také drobné pozornosti, dárečky. To všechno hraje v jeho prospěch, jako tím si vás pomalinku získává. A je tam i takový jako orientální nádech, mi chodí říct o něco, takový jako trošku to něčím šmrcnutý. Přináší hodně jako sebevědomí. Vás na ně může lákat také to sebevědomí, jo? To, že je schopný se postavit nebo ochotný se postavit za své přesvědčení, a ta síla přesvědčení je obrovská. Je v tom i nějaké vítězství, jo? V něčem zvítězil a ty poklady toho vítězství přináší do toho vztahu. Co vás jako odhání, jsou jeho chlípnosti. Chce se mi to říct až takhle, ještě jsem to slovo tady nikdy nepoužil, ale chlípnosti, jako kdyby měl nějaké fetiše nebo nějaké sexuální prostě zvláštnosti, které vám teda jako moc nepřijdou, jako že byste chtěli s ním sdílet. A pak vás může odhánět to, že protože vy jste na tu pravdu, že on jako na tu pravdu skutečně moc není, a že klidně bude mlžit, a klidně bude klidně bude mlžit. Lhát mi nechodí, mlžit spíš. Na čem nesejde v jeho případě, je bezpečnost. A pak mi tady chodí i promiskuita. Asi mu přijde jako v pohodě nezávazný sex bez ochrany, když mu na tom nesejde. A i mi chodí pod tohle s tou kartou nějaké jako pozvání jako k takovému druhu sexu. A to vám může teda jít proti srsti. Že si zase chráníte jakoby pro změnu to svoje zdraví. A pak mi ještě chodí
že nesejde na tom, jestli ho někam pozvou přátelé, že je takový jako samorost trošku. Vaše výsledné energie jsou ale skvělé. No ne, je to vlastně celé pod ochranou, vlastně je to žehnající karta pro ten vztah, takže vlastně paráda. Já musím říct, že máte takový vlastně zatím nějaký nejharmoničtější výklad. Wow, máte Odafiela, to je krása, avalonská krása, to jsou vlastně úplně ideál krásy, takže jeden pro druhého jste velmi přitažlivý a je v tom i hodně zisku a majetku. Jsi mírotvůdce, hledáš tvořivá řešení, prožíváš život jako den na pláži, ale i hvězdy mají své kořeny. Buď připravený riskovat, ale neriskuj zbytečně. Hledej svou vizi, aby anděle hvězdného Avalonu mohli naplnit, takže je to i ohledání nějaké společné vize. Z karet jak nahoře, tak dole. Ta karta tady padá velmi často, musím říct, až překvapuje. Je to karta cíle cesty. Vy jste si vědomi cíle své cesty. Mimochodem ta karta směřuje víc k vám, tahle k němu. Jo? Takže on může být extrémně krásný mimochodem. A pak bych se nedivil tomu, protože přirozeně bude přitahovat hodně pozornosti. Nicméně velblud a princ putují za vodou. Jo, vy jste ten velblud, on je ten princ, putujete za vodou. Já se dělám teď trošku srandu. Ale jde to přes výheň, co znamená, nevyhnete se nepříjemnému období. Jo, taky tam budou nějaké těžkosti, ale vy máte na zřeteli ten cíl cesty. Plus je tam ta tichá modlitba, která je znásobená velekněžkou a mágem. A mně přijde, že vy tady doslova čarujete. Jako. Mně vychodí říct, že tady čarujete. Z hvězdného poselství, co bys ty dělal, kdyby tě z ničeho nic zatkli? Tahle karta mi koresponduje s okovama. Nemusí se vám také líbit to, že nějaké věci v jeho životě nejsou košer. A třeba něco tam prostě šolíchá někde. A pak to je takový život, jakože můžu se vůbec spolehnout na to, že spolu budeme dál, nebo ho chytí policie. Nebo ho někdo odhalí. Nicméně, ta karta v tom základu ještě říká, co bys si udělal jinak, kdybys věděl, že zítra nastoupíš do věznice. Projevil bys si solicity, navštívil bys někoho. Co bys dělal, kdyby tě z ničeho nic zatkli? Byli byste spokojení jako s tím, jak ty věci jsou? Nebo byste je chtěli mít radši nějak víc porovnaný? Meditujte si nad tohle s tou kartičkou. Žena byla tak nerudná, že píchala pro zábavu do mužů, aby viděla, jestli ji mají trochu rádi. Vyvolávala tím nevoli a vztek, pomyšlení na násilí a také tím otevírala strachy, ale to nevěděla. Muži se jí stranili a měli svá tajemství. Občas si hodili vějíčku. No konec konců tohle může být reakce toho muže na to, že pořád tím budákem pícháte, protože chcete vědět, jestli vás má rád, má ráda. Jenže to u něj způsobuje nevoli, vztek a všechno tohleto. A tak si drží tajemství a tak mlží, protože proč byste měli vědět všechno? Takže o co jde ve výsledku? O tohle. O to, že tady máte to požehnání, tak si ho važte a zbytečně nepíchejte tím budákem. Vždyť to si schovejte na nepřátele. Mějte se krásně. Pa, pa.